Jednou mi jeden moudrý muž řekl, někdy se objeví myšlenka nebo takový hlas, co ti říká, nech toho, to zbytečný, nemáš na to, nemáš to zapotřebí. A neboj se, to tě zkouší jen tvoje podvědomí. Proto si vždycky vzpomeň na svůj cíl a pokračuj dál ve své cestě, že ty jsi jediný na světě. Originál. Jmenuji se Libor Podmol a jsem freestyle motocross rider. V roce 2010 se mi podařilo vyhrát titul mistra světa. Když jsem dál jezdil, tak jsem se dostal na Ice Games, kde jsem v roce 2013 jako první neamerický jezdec dokázal vyhrát zlatou medaili, což byla paráda. Život šel dál. V roce 2016 se mi podařilo opět vyhrát zlatou na Ice Games, ale tentokrát přímo v Americe, takže na jejich domácí půdě. A taky na konci roku jsem vydal svoji první knihu. No a jaká je moje mantra úspěchu? Nebát se. Protože strach, když se na to podíváme, je vlastně nedostatek odvahy. Stejně tak jako tma je nedostatek světla. Já jsem odhodlaný svůj život žít, jak nejlépe umím. Proto trénuji, regeneruji, rád medituji a dodávám tak klid mé hlavě a potravu mé duši. Dýchání. Dýchání je vlastně ta nejdůležitější věc, kterou děláme. A skrývá v sobě mnohá tajemství a proto každou meditaci začínám dechovým cvičením. Fyzická příprava je pro mě neméně důležitá a proto ji taky dělám, jak nejlíp umím. Dávám do ní vše, protože vím, že až budu na závodech, budu mít ten vnitřní pocit připravenosti a vědomí toho, že jsem do tréninku dal vše. To mi vlastně dodá odvahu a víru v sebe sama. Závody mám rád. Vlastně miluji svoji práci, lidi, s kterýma se stýkám a dělám ji. Když samozřejmě v každé práci se najde sem tam nějaký trouba, kterýho zrovna nemusím, ale toho si pak nevšímám. Vím, že na závodech je ten pravý čas využít ty hodiny tréninku, strávené v posilovně nebo na tréninkovém skoku. Ten pocit, když člověk vede před plnou arénu lidí, je vlastně nepopsatelný. Kolikrát mám pocit, že tam je tolik energie, že bychom mohli zhasnout všechny světla a stejně budeme vidět. Když se zadaří a já potom lezu na stupně vítězů, zažiju pocit euforie a zarosti učinění. Tu chvíli mi vlastně dojde, že všechna ta dřina stála za to. No a co mám povídat? Stoupnout si před všechny ty lidi a vychutnat si to vítězství je prostě skvělý pocit. Ale stejně jako v životě, tak i ve freestyle motocrossu nastanou momenty, které nečekáte a srazí vás na zem. No, většinou mi člověku není nejlíp, když se válí na zemi a nebo se stane nějaká tragédie, ale důležité je si podle mě uvědomit, kde se stala ta chyba. Podívat se na celou situaci zpozdálí a člověk si pak vlastně uvědomí, že se vždy najde něco, za co být vděčný. A možná právě tahle životní zkouška mě má nasměrovat tím mým správným směrem. Co bude dál, to nikdo neví. Někdy jsem slyšel vtip, že chceme-li Boha rozesmát, začněme si plánovat. Ale i tak bych rád nasbíral pár dalších cenných kovů ve freestyle motocrossu. Zúčastnil se a dokončil vlastně nejtěžší rally na světě, Rally Dakar. Napsal další knihu, inspiroval lidi, nadále se snažil být šťastný a kráčel po té mojí cestě nejlépe, jak umím. Protože si myslím, že není až tak důležitý náš cíl. Ale ta naše životní cesta, po které k němu jdeme. Nebojte se žít ten svůj život tak, jak chcete vy, protože tenhle život je jenom váš. Nezapomeňte, život je krátký a nic netrvá věčně. Jděte do toho naplno.